Zdar lidi, vítám vás u dnešního videa, ano, které bude z něčeho nového, co jsme ještě nehráli. Vítám vás na serveru Game Team, kde si dneska zahrajeme UHCčko, neboli Ultra Hardcore Survival, jo. Ještě jsem to nehrál, takže jsem zvědav, jak to dopadne, jo. Vybereme si nějaký kit, koukal jsem, že tady máme 4 nějaké základní kity. Takže já si asi zvolím bojovník nebo horník. Já si zvolím bojovníka, protože bojím se o své přežití, jo. Horník, vím, že na těch UHCčkách, když tam kopete, no tak moc nemáte štěstí na nacházení diamantů a takových dobrých věcí, jo. Takže proto být ze začátku bojovník si myslím, že je dobrá věc. No a uvidíme, jak to teda dopadne. Máme 40 sekund do začátku. Docela si mi líbí to lobby. Mají to tady vlastně ohraničené pomocí barikád. Ja? Aha. Nikde se nedá spadnout, což je super. Bezpečnost především, že ano. Někdo tady psal, že má X-ray, takže by to o to mohlo být zajímavější. No a máme 20 sekund. Takže se tady ještě mrkám extra recepty, ty jo, zlaté jabko, ok. Moment, přenosná kovadlina, hele. Aha, to je speciální, aha, dobrá, takže nic, villager. Wow, zajímavé, no vidíme, takže jsme zde, honem nasadit brnko. Máme tady no PvP, protože jo, že jo, že jo. Ok, moment, takže moment. Teleportace, aha, a jsme to, dobře, pěkně hitlo, moment, je tady no PvP. Zbývající čas 25 minut. Aha, já jsem v týmu, dobrá, vítej příteli, takže jdeme nakopat dřevo, jsem s nějakým růžou, takže růžo, uvidíme, jak to půjde, kde je. On se odpojil. Really? OK, tak jo, takže jsme sami za sebe a tím pádem teda se držíme původního plánu, no to jsem vůbec nečekal, to jsem nečekal teda, celý strom, tak jo, to docela urychlí hru, takže uvidíme, jak to skončí, ale máme kompas, OK, spoluhráči, dobře, ale žádný spoluhráč tu není, takže to je na nic, můžu to vyhodit, jo, výborně. No i když máme si to zpátky, možná, že potom až později to bude navigovat i na, normální hráče, ty jo, to se mi moc líbí. Boj začne za 4 minuty, OK, takže no PvP, takže třeba potom za těch 4 minuty začne navigovat. Takže, hele, ale to se mi, ty kráso, to se mi líbí, nemusíte vůbec nic vypalovat, pouze zabijíte, růža byl zabit. Jasně, to jsem čekal. To jsem teda vážně čekal. Tak. Takže moment. Máme brnko, což je super, máme meč. A chtěla by to zajít, nějak kopat nějaký věci. Hele, zombík, ok, ale vidím tam železo, takže moment, tam se podíváme. Tak, enchant. Oh shit. Teda, toto UHCčko se mi sakra líbí. Pozdravte do videa, nazdár, ahoj. Tak, počkej. O můj bože, to se mi sakra líbí. Kam dřevěný, oh shit. Tak to ne. Tak to teda ne. Ještě mi řekněte, že jak vykopu uhlí, tak mi hnedka padne torčka. To si... Oh shit! Tak to ne! A jak mám získat normální uhlí? Počkej. What? Tak to ne! Jako opravdu se vám přiznám, že jsem to ještě nehrál a teď to prostě jedu poprvé, takže všechno, co tady teďka vypadlo, to je prostě úplně nové a nevím vůbec, co si o to má myslet, sakryš. Co ještě by mohlo být nějak zlepšené? Moment. Mohl bych si udělat sakryku, že jo? Sekirečka, tak máme 3 kousky, že jo, takže to je dobrý, moment, uděláme si možná kamen. A co bude lepší, moment, sekirku si uděláme dřevěnou, protože jak je vidět, tak dřevěné věci jsou docela vytuněné. A toto bych si mohl udělat, tak,
Efficient, oh shit, tak to jo, to se mi líbí. Takže máme trčky, jídlo. Luk by to chtělo, luk. Takže najdeme nějakýho pavouka, na to asi budu muset počkat na noc, anebo najít nějaký spawner. Takže kompas nefunguje, 4 minuty, 2 minuty. Ale moment. Ten byl zabit. Jako na co oni umřeli? To mě docela zajímalo, protože jestli se všichni odpojili, anebo je zapnuté PvP, člověk týka neví, co si o tom má myslet. Jestli se mám bát ostatních, anebo ještě ne. Takže proskoumáme to tady, ale tam je čarodějnice, nebo Enderman, OK. Ahoj, tři Endermani, tak jo. Ahoj, nehituj mě, neskoušej to, no proto. Tak jo, pryč, nekoukat se na ně. Oh, emeraldy, ne, skelik. Oh, železo. Šup, nedostaneš se sem, máš smolu. Hej! Uh-oh, furt tam. Tak jo, super. Nepřítel číslo 1 byl zneškodněn. Tak, teďka nevím, jestli něco vidíte, doufám, že ano. Myslím, že brightness máme na max, jo. Tak, emeraldy, hele. Tam bylo něco s villagery. Villagery a emeraldy, moment. Něco zkusím. Boj začne za 6 sekund. Portne nás to někam, nebo ne? Nebo jak? OK, PvP započalo, tak jo. A já zkusím... Ne! Chceš si hrát? Tak pojď! Oh shit, on má enchantovaný look. Tak. A vidíte, k čemu to bylo. Vůbec ničemu. Tak jo, babo, chtěl jsem tady věc zkoušet toto. Oh. Vycraftil jsem villagera. To se mi líbí. Moment. Vítej, kámo. Budeš s ním společníkem na tady této strasti plné cestě. Yeah. Co nabízíš? 10 kůží, emerald. 2 emeraldy, aha. No kámo, víš co? Kdybych tě neměl rád, tak tě asi zabiju. Ale jsi tady teďka mým jediným společníkem, takže pojď se mnou. Půjde za mnou nebo zůstane na místě, jak to tady mají? Zůstane na místě, OK. Dobrá. Takže, jelikož máme nějakou tu výbavičku, tak se nemusím strachovat o to, že by mě snad někdo brzo sejmul. A půjdeme hledat toho pavouka. Protože ten luk by se opravdu hodil. Po tom, co tady vidím, kolik lidí jakože umírá, tak by to nebylo na škodu. Máme tam hodně skelíků, takže tam ne. Posvítíme si takhle. Tady toto nemají ve hře, to je u mě přes mod. Koho by to zajímalo? Takže kde najít nějakýho toho pavouka? Možná bych mohl zase zalézt do jeskyně, hele, creeper. OK. Takže monstra se nahoře spavnují. To se blbě. Pavouka nahoře nenajdu, ten bude dole. Někde to bude. Hele. Teďka nevím, co si o tom myslel, jestli tady někomu bouchl creeper a nevšiml si toho, že... Oh, hele. Možná tady někde někdo je. Další creeper, OK. Pryč. Villagera bohužel necháme na pospa svému osudu a rád bych se podíval kolem. Hele, barikády, OK. To jsem přímo čekal, že to něco takového bude. Co ty hráče dožene k tomu, aby se pak nějak ve středu pozabíjeli. Co to je? Sekundy. Aha. Dobrá.
Tak moment, ale to je extrémně otravné, počkat. To? Ne. To? Jo, výborně, tak jo, to je mnohem lepší, si myslím. Hranice se začínají pomaličku zmenšovat, dobrá. Dobrá, takže zkusíme najít někoho dalšího, koho bychom mohli sejmout. Tady to možná spalila láva, nebo něco se tady s tím stalo prostě, ale nikdo tady není, takže... To je docela nemilá zpráva, čekal jsem nějakou tu zabavu, ale ještě bych mohl zkusit vycraftit meč. Protože ten základní jsem dostal, ale bez nějakých enchantů. A tady tento, aha, také, dobrá. Dobrá, zkusit jsem tam usel, no ne? Protože když mi to dal takovýto krumpaž a takovou to sekirku, to prostě... To bylo třeba vyzkoušet, jestli to nedá nějaký nadupaný meč. Bohužel nedalo, takže... Vracíme se k bojovému plánu, hledáme pavouka, jídla máme dost, takže tím se zabývat nemusíme. Je to nějaká jeskyně? A není, dobrá, moment, tady je. Ne. Hele, tady. Tady něco máme, jak to vypadá, jak to vypadá. A, vypadá to, že nic. No, nic. Tak nic. Dobrá. Jdeme dál. Kolik nás tu je? Dobrá, takhle je to lepší, že ano? Já jsem úplně dole. Tak aspoň na tom nejsem úplně nejhůř, jak se na to koukám. Tady někdo zabil kuře. Někdo tu někde bude. Někde. Nemám žádného spoluhráče. OK, takže kompas je úplně na nic. Tak a hledáme někoho, koho zabít. Hihihihihi. Zasadíme strom. Hele, co to tady je? Co pak to tady je? Hele, hele, hele. Creepre, nazdar. Creepre, nedělej to. Co pak to tu máme? Hodně moc levelů, to někdo sletěl dolů sám. Takže nahoře nikdo není. OK. Škoda, že tam ten villager u sebe neměl v nabídce zlatý jabka. Možná, že kdybych s ním udělal nějaký obchod, tak by se otevřelo nějaké zlaté jabko, ale... A pravděpodobnost byla velice malá. OK, tady nic. Dobrá. Ja, witch. Z ní by mohl padnout potion. Tak jo, za risk to stojí. Jo! Padni! Nic, nic. Pouze glowstone. Nevadí. Nevadí. Aspoň, že mi neubrala žádný HPčka, i to se počítá. Potřebujeme se zase dojíst. Zombík za zombíka padá železo občas. Tak jo, zkusím ho taky zabít. A nic. Tady toto jsou zatím nejnudnější UHC hry, co jsem kdy hrál. Opravdu. Chtěl by to tady nějaký kompas, co prostě ukáže na ostatní spoluhráče. A čekal, že ten kompas vážně bude ukazovat i na ty protihráče a... Ne. Což je blbý. Takže moment. Hele, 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 možná bychom se mohli pomaličku přesouvat ku středu. Což je tady turma. Protože tam by možná mohlo něco být. Co? Na středu většinou něco bývá, nějaká základna se spoustou čestek a nebo něco takového, takže by nebylo vůbec na škodu. Hele, moment. Je to láva nebo torč? Aha, tady jsou hranice, takže na hranice 0-0 se nedostanem a tady toto je očividně asi láva. Jo, OK. Takže hranice se nám stenčují. Je nás tady už trochu méně. Extra recepty. Aha, to je to samé. Vlk. Tři kosti. Oh, jo, uděláme si vlka. Tyjo, proč jsem si to nevšiml dřív? Já jsem si říkal, čemu ta knížka v ruce je. Tak jo, otázka, jestli bude ochočený. Vlk. Je ochočený? Není. Aha. OK.
Takže oni tu mají nastavené, že když zabijete zvířata, tak už vám to všechno upeče. Když si vykraftíte nástroje, tak už vám to enchantuje. A když si spawnete vlka, no tak si ho musíte sami ochočit. To jako vážně. Jako really? Dobrá, takže musíme najít skelíka. Pár jsem jich tuším, že minul po cestě. Tady je pavouk. Tady je pavouk. Zombík. Okej. Pojď. Já chci luk. Já chci hlavně tady toto na luk. Protože šípnu máme hafo, ale... Okej. Ještě ty. Tak, nevím, jestli jen tak někdo nepřijde. To teda ne. Tak, luk, jak to teďka bylo? To bylo tak. Aha, potřebujeme ještě tyčky. Tak, šup, šup, šup. Doufám, že jsem se trefil. Yes, výborně. To je snad poprvé, co se mi podařilo vycraftit luk na poprvé. Tak, teďka je třeba najít nějaký ty skelíky, protože už začíná ráno a to je špatný, protože všichni chcípnou. Oni byli tam v tom kaňonu, že jo, jak jsem tam byl poprvé. Hele, co to je? Dřevo. Ale to je stejné bílé dřevo, jaké už jsem tam viděl, takže možná, že to postavil stejný hráč, co tam skapal. Ale možná, kde bude nějaká díra. Protože stejně se mi zdá, že většina těch hráčů, ono to bude někde zalezlé v podzemí a hledat diamanty. To asi aspoň myslím já. Žádný skalík, nic. Moment, není tu nějaká díra. A, hele. A, tam je. Vidíte ho? Je ve stínu. Ne! Tak jo. 3, 2, 1. Útok. Útok! Kost. Výborně. Tak jo. První kost máme. Teoreticky by se ten pes dal ochočit, pokud nezůstal za bariérou. Bohužel nešel za mnou, takže ho musím znovu najít. Teoreticky vím, kde je, ale... Možná by se ho dalo přivolat kostí, co? Ne? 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 A? Tak ne. Dobrá. Okej, pryč. Pryč. Ty kráso, viděli jste to. Full diabrnko. Oh, má jediná naděje je teďka tady ta láva. Pokud půjdou za mnou, tak do té lávy. Nicméně to vypadá, že Bajta jsem ztratil. Teda potenciálního Bajta. A tam u toho crafting table byli oni, že jo? Aha. Aha. Co se stane, když budou těch bariér extrémně blízoučko? Okej, ne, nebudu riskovat, ne. Už tak jsem zanělavil dva bloky, takže myslím, že by mě to začalo za chviličku hitovat. Hele, další. Tak moment. Šup. Okej. Taková láva se vždycky hodí. Nikdy nepodceňujte dobrou lávu. Ale, hele, neví o mě. Neví o mě! Cipni! Yes! Oh, shit! Ty kráso! Tak se to dělá. Tak se to dělá. Honem, honem, to brnko, to brnko. Tak. O můj bože. O můj bože. Oh. Tak to jo. Neměl zlatý jabko? Moment. Cik. 1 900, to myslím, že už jde. Ne. Tak nic. Tak nic. Dobrá, takže moment, tady to můžu vyhodit, jo. Moment, zničíme to. Tak. Jo. Ty jo. Tak to jsem vůbec nečekal. Navigace spoluhráče? Ukáže to k druhému červenému, nebo? Dobrá, tak ne. Okej. Se mi zatím hrozně moc líbí. Tak jo. Má 15 HPček a sejmul jsem týpka v diamantovém brnku bez mrknutí oka.
Oh, ho, ho. Oh, ho, ho, ho. Pojď. Aj, ne, ty ne, ty ne. Ty ne, Creeper, ty ne. Takže, tam jsem ho viděl. Byl tam. Tak jo. Tak jo. Yes! Oh, yes! Viděli jste to? To byl totální skill. To prostě nemělo chybu. 15 diamantů. Oh shit. Vyhodit. Udělat crafting table. Šup, šup. Tak. O můj bože. O můj bože. Kalhoty. Helmu. OK. Tak. A boty. Nezůstaly na boty. OK. Tak jo. Nezůstalo na boty, ale to vůbec nevadí. Původně jsem na něj chtěl teda vylít lávu, ale když byla taková příležitost. Obsidian, moment. Zlato sebe žádné neměl, že? Já bych mohl vědět, tak. To byl nějaký enchanter, hele. Málo. OK. Pryč. Pryč. Ty jo. Takže. Zatím se držím. Což teda čumím, protože jsem čekal, že jak jsem viděl tam ty týpky v diamantových brnkách, tak jsem si říkal, OK, konec. Jo, zkusil jsem to a prostě nic. Ale teď, když se teda vidím, tak si teďka docela věřím. Protože získat dobrou zbraň a zbroj, to je ten základ. Navíc máme i luk a šípy, takže paráda, hele, vlna, to nevím, co tu dělá. Vyhodíme Lender Perla, ta by se mohla hodit, tak. Šup, šup. OK. A to je asi tak všechno, že jo. Zobik, ty, neděz mě, až jsem si myslel, že tam je nějaký hráč. Tak, ale k čemu on měl ten obsidián? To už asi nezjistím, že jo. Takže dobrá. Takže. Hranice tady. Hranice tam. Takže jediná cesta, kam se vydat. Hele, tam už zároveň vidím také hranice, takže všichni jsme teďka někde tady v tom lese. Takže to bude hrozně moc zajímavé. Oh shit. To bude hrozně moc zajímavé. Hele. Chceš si hrát? Chceš si se mnou hrát? Bože. Ona mě vylil lávu? On se zapalil sám? Nebo ne. Jo. Au. Ne. Škoda, ale nevadí. Počkat, já se chci... Jak to funguje? Tady není žádný... Damn it, co to je? Žádný spektátor, jak se můžu to... Počkejte, ten byl zabit. Který jsem skončil? Já jsem byl šestý. Posílám tě do lobby. Já nechci poslat do lobby. Ne. Damn it. OK, takže jsme v lobby. Toto byly velice zajímavé UHC hry. Velice zajímavé, protože... Protože... Měli tam hodně... Mají tu hodně věcí vymakaných, ale na pár detailů zapomněli. Já? Nevím, možná, že kdybych byl mezi... posledníma třema, no tak by mě to do lobby neportlo. Ale takhle nevím vůbec nic. Získal jsem za to něco? Ne. Tak jaký tam mělo smysl? Jaký? Jako... Dobře.
Dobře, hele. Zkusím za kamerou ještě několik her. Uvidím, o co tam jde. A podle toho se rozhodnu, jestli to ještě zahraju, protože mně se to nějak nezdá. Opravdu se mi to nezdá, je to nedoladěné. Velice nedoladěné. Ja. Každopádně já doufám, že se vám video líbilo. Pár lidí jsme sejmoli. Přežil jsem teda deal, než jsem čekal. A to považuji jako úspěch. Skončil jsem, myslím, že pátý, šestý. Což je, myslím si, že dobré umístění na to, proti komu jsem tam vlastně stál. Ja. Plus ještě ten jeden tam měl X-ray a nevím, jestli jenom jeden, takže já sobě to považuji za úspěch. Tudíž vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám teda video líbilo. A určitě se tady ještě vrátíme na nějaké jiné minihře. Jo? Tak jo. Naviděnou zase příště.